Ahoj děti, jsme na straně 41, nadepsané D4 a řešíme už třetí úlohu, třetí cvičení, což je slovní úloha. Přečtěte si zadání. Přečti a úlohu vyřeš. Tak tohle vypadá, že je úloha o hodinách. Mohli bychom to udělat společně. Tak pojďme společně číst zadání slovní úlohy. Všichni najednou. I se mnou. Alici končí vyučování ve 13 hodin. Začalo jí opět hodin dříve. V kolik hodin Alici začalo vyučování? Co beru teď do ruky? Ano, správně, pravítko. Proč? Protože chci podtrhávat otázku. A pozor, ta otázka není na jednom řádku. Tady začíná velkým písmenem. Já si beru červenou barvu, jakou vy, to záleží na vás. A otázka je dokončena tady na tom druhém řádku až po ten otazník. Tak, dobře, přečteno, podtrženo. No a teďka doplníme zápis. Konec. Tak konec vyučování. Zjistíme to, kde. Alici končí vyučování ve 13 hodin. Takže ve 13 hodiny. Zkrátka, dobře, ve 13 hodin. Začátek. Informaci hledám. Začalo jí o 5 hodin dříve. O 5 hodin dříve. Ale dříve, to je více nebo méně. To bude asi méně. Jo, méně. Tak já si to tady radši napíšu. Méně. No, a teďka bych to měl graficky znázornit tady na hodinách. Takže začnu. Konec. Jo, ale tady je začátek. Tady je konec. Aha, takže konec ve 13 hodin. Ale pozor, hm, ciferníky je jenom do 12. Kolik je 13 hodin? No. 13 hodin je jedna hodina odpoledne. Takže my si vezmeme takhle velkou ručičku, a je to odpoledne, takže na 12 velká ručička a malou udělám červeně, ať to je víc vidět. Takhle na jedničku. Takže to máme konec. 13 hodin odpoledne. No a teďka. Začátek. No, takže začátek. Jsou to celé hodiny. Takže zase, a já jsem si zapomněl změnit barvu, takže změním takhle. Velkou ručičku chci mít černou. Tak a malou. Hele, budu odpočítávat. Jedna hodina odpoledne. O jednu hodinu míň. O dvě dříve. O tři dříve. O čtyři dříve dříve, opět dříve. Hele, a už tady mám výsledek, takže já to teda vypočítám. 13 a o méně budeme odčítat. Šli jsme takhle zpátky, vlastně šla zpátky tahle ta šipka, ono nám to napovědělo. O 5 hodin, 13 minus 5, rovná se, jasný, tady to máme, rovná se 8. Tak, a cože jsme to počítali? V kolik hodin Alici začalo vyučování? Juid, bez nápovědy, odpověď. Takže, Alici začalo vyučování v 8 hodin. Tak, podle otázky děláme odpověď. No a vejde se mi to sem? Tak já se budu snažit. Alici, začínáme velké A, začátek věty, taky vlastní jméno, křesní. A, a tam jsou měkká i, že jo. A, li, si, tečka, tečka, začalo, já se radši podívám sem, za, ča, lo, za, celo Čalo, vyučování. Pozor, tady je tvrdé i čvání čárky. Takže jdeme na to. Vyučování. Vy, a tam je to tvrdé i, vy, u, čo, vá, ní. Vy, u, čo, vá, ní, v, No, já moc neroztahuju. Šetřím místem, aby se mi to sem vešlo. V, v, 8. No a nemusím používat jenom e, zkratku h, ale můžu tady klidně napsat hodin. No a hodin, kde to je? Tady. Tady je měkké I. Ho. Dín. Dí na, na konci věty. Tečka. A já jsem fakt zvědavý na řešení. Tak, 13. To mám stejně o 5 hodin dříve. Já jsem si tam dopsal, že dříve znamená méně. Jo, tady bez jednotek, ale tady ty jednotky. Alici vyuč začalo vyučování 8 hodin. Fajn. No a já jsem to udělal i barevně. Stejně, ale bez těchto šípek lepších. No, jenom čárky. No a teďka, co vy? Dáte to taky takhle dohromady? Já si myslím, že ano, a k tomu vám držím palce.